Čau tradere, vítej na kanále AHA Trader. V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu. Dneska to bude taky rychlejší, protože v podstatě je tady akorát jedna věc, kterou chci zmínit, na kterou čekám, a jinak se v podstatě nic nezměnilo od toho mýho očekávání. Takže to si probereme a pak si ukážeme ještě setup na SPXku, který jsem bral. Nikam jsem ho nezdílel, ale podělím se o něj, protože za mě to byl fajn setup, jenom nějaká chybička trošku se tam loudila, takže tu si probereme. Takže jdem na to. Možná nejdřív začnu tím SPXkem, to bude takový lepší, kdy já jsem vlastně otevíral tenhle setup. Ten setup byl na základě toho, že tady máme downtrend, tady jsme vyklepli likviditu nad tímhle tím high, impulzivní pohyb dolů, který vytvořil gap, pak přišel pullback. Já jsem původně nechtěl brát ten setup jakoby tady odtud, klasicky jakoby s optimal trade entry, takže někde odtud jsem to nějak nechtěl brát, ale pak jsme vystoupali vejš, já jsem na to koukal ještě pak na nižším timeframeu, viděl jsem, že tady vlastně máme ještě tenhle ten order block, a ve chvíli, kdy jsme zasáhli ten order block, tak jsem se rozhodl, že vezmu ten short, ale nezdílel jsem ho nikam, protože to byl takový agresivní setup a ten celkový bias vlastně, když se podíváme na daily graph, tak ten celkový, nebo možná na 4 hodině to bude vidět víc, tak tady můžeme vidět, že jsme to vyklepli, přišel pohyb nahoru, pak přišel pullback právě do té 786 a pak pohyb nahoru. Takže tady za mě jakoby očekávání je takový, že teoreticky bychom mohli jet nahoru. A ten setup ale jsem bral v tom směru tohohle z toho trendu, s tím, že jsme vyklepli likviditu nahoře a čekal jsem, že bychom mohli dojet pro tu likviditu někam sem dolů. Takže proto já jsem vlastně bral tenhle ten setup, s tím, že teda tady skončil ztrátou, což mě trošku mrzí, protože vlastně tady jsme měli volatilitu, když vyšly CPI data, které vyšly vlastně o 0,1% nad očekávání, respektive prostě vyšly bearish. Takže tady prostě jsem ty CPI data trošku minul a neuvědomil jsem si, že držím pozici přesto, a samozřejmě ta velká volatilita mě vyklepla, ale co mě mrzí, tak je právě to, že se trefil stop loss a potom jsme letěli krásně rovnou do targetu. Já jsem měl jakoby nachystáno, že budu brát target zde, ne tady, protože sice je to tady v tom downtrendu, jo, pardon, počkat, já jsem na 5 minutě, takže jsem to měl, jo, vlastně ne, dobrý. Tady, jak jsme v tom downtrendu, tak já jsem jakoby počítal s tím, že když jsme tady udělali tuhle tu formaci, takže teoreticky bychom mohli vyklepnout nějakou likviditu dole, ještě předtím, než teda pojedeme vejš, protože celkově jsem očekával, že půjdeme vejš, takže proto jsem jakoby ani ten setup nezdílel, protože právě byl takový agresivní a byl v podstatě proti mýmu biasu, protože tady jsme vyklepli likviditu pod těmito lows, tady jsme šli do 786 a čekal jsem, že pojedeme vejš, tím pádem to bylo proti tomu biasu, ale dávalo mi tady smysl ještě to, že vyklepneme nejdřív likviditu a pak pojedeme nahoru, protože tady jsme měli obrovskou konsolidaci, která vytvořila, vlastně vyklepla všechno. Pak jsme jeli dolů, pak přišel krásný pullback a čekal jsem, že prostě ještě pojedem si pro tu likviditu znova, a v podstatě jsem čekal na to, že bych tady bral tenhle ten setup, kdy tady, jak si natáhneme, já tohle smažu, tady když bychom si natáhli z tohohle z toho low, po tohle z toho high, Fibonacciho retracement tool, tak právě kdybychom zajeli zase sem dolů, vyklepnout ideálně i tohle, takže bych vlastně bral long setup někde tady, a proto jsem měl plánu i uprodávat vlastně tu short pozici po první likviditě, a pokud bychom dojeli níž, tak jsem chtěl brát long setup, ale tím, že tady prostě jsme udělali takovýhle bordel po těch novinkách, respektive po těch CPI datech, tak jsem nešel do ničeho a tady jsem teda zapsal ztrátu. Co dál? Tady Bitcoin. Jak říkám, ale nezdílel jsem to nikam, to byl takový můj osobní trade, ale chtěl jsem se o něj podělit, protože za mě tam byla zajímavá konfluence právě, ale bohužel ty novinky to byla fakt blbá chyba, že jsem vynechal novinky. No a na Bitcoinu, když se podíváme na Bitcoin, tak tady stále v podstatě moje očekávání je takový, že bychom teoreticky z pohledu jako tý market structure tady
měli jako dojet pro to all time high, jenom tím, že tady jsme měli vysokou konfluenci na short, tím, že tady máme gap, tady máme likviditu, tady jsme měli likviditu, to jsme vyklepli, tak tady byla zřejmá, jakoby, nebo bylo pravděpodobné, že dojedeme pro nějakou likviditu dole, to znamená třeba tady, a teoreticky možná ještě jakoby níž, odkud bych pak čekal otočení a právě pokračování na to all time high. Takže já stále čekám na ten pohyb směrem dolů a pokud ten pohyb směrem dolů nastane, možná v pozadí teď slyšíte prcka, ale bohužel jinak bych zase video dělal asi večer, protože nám nejde uspat, takže se omlouvám, ale tak snad to není tolik slyšet. No, pokračujem teda. Já osobně čekám na pullback. Měl jsem tady vymyšlený, že půjdu, nebo že zkusím dva setupy s tím, že první, když se podíváme na hodinu, tak první vlastně myšlenka toho setupu byla tahle, když vlastně tady máme nějaký pohyb nahoru, vytvořili jsme high, pak jsme tady měli likviditu, vyklepli jsme to a přišel impulzivní pohyb nahoru, který vlastně vybral tu likviditu a breaknul to předchozí high. Tím pádem mi dává smysl si natáhnout Fibonacci retracementu z tohohle low po tohle high. A jelikož to natáhnu takhle, tak tady, jelikož máme gap, tady máme likviditu, tak teoreticky mi dává smysl, když tady zasáhneme ten gap, tak tady longovat s targetem na tohle high, případně teda to all time high a stop lossem pod tímhle s tím low. To by znamenalo docela pěkný setup. S tím, že takhle by to vypadalo a sakra. A tady bych bral target hned na tom prvním high, ani bych nemusel to tahat až na to all time high, protože tady je to setup 1:5, takže tady ten kousek asi by mě až tolik jako to, no, je to jedno R a jakoby kvůli tomu bych, no, případně bych uprodal třeba 3/4 pozice a jenom čtvrtku dotáhnul tam nahoru, ale spíš ne, spíš bych to asi bral celý tady. Ale tak to by asi záleželo potom, jak by ta cena vypadala, kdyby prostě když tam pojedeme nějak hezky, tak bych to nechal dál, když prostě by to bylo nějaký, že tam, já nevím, vyletím rychle a bylo by tam riziko, že se vysypeme, tak bych prostě bral radši ten trade, ten target, jakoby ten bližší a celou pozici. Takže tohle to byla jedna myšlenka, kterou jsem chtěl jakoby aplikovat. A druhá, tak ta je jakoby ta pozdější, kdyby, dejme tomu, jsem teda šel tenhle ten long a nevyšel by, bude to ztráta, tak tady mi ještě dává smysl setup z pohledu tady toho. Vlastně tady máme low, který vykleplo likviditu pod tímhle, takže signifikantní low. Tady to je vlastně signifikantní low z pohledu daily grafu, protože tady jsme vyklepli daily likviditu impulzivním pohybem a pak byl impulzivní pohyb nahoru. Tím pádem tohle se pro mě stává signifikantním low. Tady sice jsme zasáhli jakoby to high jenom knotem, ale za mě jakoby je to furt v podstatě uptrend. Tím pádem tohle low pro mě signifikantní, tohle high pro mě jakoby target. A když si to stáhnu zpátky na tu 4 hodinu, tak ve chvíli, kdybychom vlastně trefili ten můj stop loss, tady ten, tak v tu chvíli teoreticky za mě dává smysl otevřít ještě jeden setup, který by byl odtud, z toho POCčka, se stopkou. Tady bych dával stopku pod tohle stolou, protože tady za mě jako možná není potřeba dávat až sem, že tady jsme taky vyklepli jakoby spoustu, vlastně celou tu konsolidaci, tak jsme vyrazili tady. Tím pádem tady bych klidně hrál takhle agresivní stop loss jenom pod tímhle low. A target prostě tady na tohle high, takže tady by to byl setup 1:10, no, takže asi hodně má šance, že by vyšel, ale furt mi dává smysl, takže bych teoreticky do něj mohl jít. Případně by se dalo počkat, jakoby místo obou těchto setupů, tak by se dalo počkat, že bych si počkal na breakout market structure nahoru a počkal bych na nějaký gap a pak to longoval z nějakého jakoby gapu na nižším timeframeu se stopkou pod tím low, které bychom tady vytvořili a s targetem tady. Takže nějaký takovýhle varianty tady uvažuju, bude záležet, jak se tady ta cena bude vyvíjet, ale pravděpodobně budu brát ten long tady z toho gapu první a pak se uvidí. Takže tak, takže to je za mě vlastně všechno dneska. Jinak vlastně já jsem to snad asi ani jednou nezmínil ještě, tak jenom říkám, že bude halving. Ježíš, teďka úplně nevím to datum, 20. myslím, 20. bude halving. Já osobně to moc neřeším, že jako za mě to je prostě událost jako každá jiná, dejme tomu, jako se budou dělat FOMC, nebo dělat, jako se zveřejní FOMCčka nebo CPI data,
tak pro mě jakoby halving je v podstatě ta samá událost, prostě kolem toho obchodovat nebudu a co se bude dít zbytek, jakoby tak to uvidím prostě na grafu na té price action a kašlu na, jakoby, na to, jestli je to bullish nebo bearish, protože za mě jako tady to prostě moc nemá smysl jako se snažit tradeovat podle toho, protože stejně to bude tak, jak ukazuje graf. Takže tak, to je jenom informace k tomu halvingu a to je všechno za mě dneska, takže pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej klasický like sem pod video, případně okomentuj nebo sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat a pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej hlavně odběr, aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zeleným svíčkám zdar!